Dneska se zaměříme na aktualizaci softwaru v diagnostickém kabelu Hexovém V2. Je to od Autocomsoftu, takže tento VCDS program obsluhuje tento kabel diagnostický a samozřejmě i v tom kabelu je hardware, který potřebuje aktualizaci. Takže se podíváme, jak se to dělá. Půjdeme do nastavení, konfigurace. Půjdeme do aktualizace. Tam kontrolu aktualizací. Vpravo se můžeme podívat, že bude aktualizovaný nějaké adresy na UDS a bude lepší kontrola VIN. Takže tady vidíme novou aktualizaci pojmenovanou CB 0.4615 proti 0.4555. Takže dáme stáhnout aktualizace. Dochází k inicializaci, kontroly, potažmo stahování, tak přenos kompletní, aktualizace úspěšně dokončena a je to teda dokončené. Tady trochu menší okno, takže dáme si znovu například kontrolu aktualizací a váš systém je aktuální. Tady po pravici nám to tak nahlásí. Nyní je tedy verze CB 0.4615. Tak to bude asi všechno ohledně aktualizace firmwaru tady v kabelu, protože i tento kabel má vlastně v sobě hardware, který je potřeba aktualizovat softwarem a takto se to dělá. Děkuji za shlédnutí, děkuji za každý like, sdílejte, zkoušejte a zase se uvidíme a uslyšíme příště. Tak ahoj!